Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. V dnešním videjku se zaměříme na to, jak odemknout jednotlivé oblasti, protože to je jeden z vašich hodně častých dotazů, na který já jsem dlouhou dobu neuměla odpovídat, protože když jsem odemykala oblasti poprvý a podruhý, tak byly úplně jiný podmínky za prvý. A za druhý, už je to strašně dlouhá doba a já jsem si to nepamatovala. Já jsem neřešila, co se jak odemyká. Já jsem prostě odemykala, já jsem si prostě hru užívala. Lítala jsem po mapě, plnila jsem questy a ono se to postupně nějakým způsobem odemykalo. A mě vůbec jakoby nezajímalo, jak jsem to odemkla. Jo? Mě to prostě nezajímalo, já jsem to neřešila. Já jsem si užívala hru a když se mi podařilo něco odemknout, tak jsem z toho měla strašnou radost. Takže jsem na tyhle otázky neuměla odpovídat pořádně. A už vůbec ne, když se v poslední době měnily některé podmínky u těch oblastí. No, ale já jsem teďko nedávno kupovala Danielce nový Lifetime na Němcích, ať můžeme hrát spolu na Němcích. A Danielka úkoly nerada, takže jsem se toho chopila zase já. A rovnou jsem si teda dělala poznámky a zapisovala jsem si, co vlastně pro jakou tu oblast potřebujeme splnit. Doufám, že je všechno správně, ale takhle, jak to mám sepsaný vlastně já, jak si dneska řekneme, takhle se mi podařilo u Danielky poodemykat jednotlivé oblasti, takže se na to postupně vrhneme. No a v dnešním videjku zdravím Hanku, zdravím I Love Horses Scotty, zdravím Nikki, zdravím Páju a zdravím Zuzi. Oblasti si vezmeme podle vlastně pořadí, jak šly odemykat podle levelů. A jako první tady máme Southhoof Peninsulu. K tomu, abychom se dostali do Southhoof Peninsuly, potřebujeme 7. level. Společně se 7. levelem přijde SMS od Jamese, come quickly, extremely important. Po rozhovoru s Jamesem se spustí linie úkolů u Ellen, kterou můžete najít dole u mola, ve kterých budeme opravovat loďku, která nás zaveze na Southhoof. Další oblast, na kterou se podíváme, je Mistfall. K tomu, abychom mohli mít přístup do Mistfall, potřebujeme 12. level a dokončený úkol u paní Packard ve Firgrow, která nám dá fakturu za pronájem. Do Firgrow nás zavede linie Mindquestu, takže doporučuji se zaměřit na hlavní úkoly. Já se tam dostala poté, co mi Alex v Manoru dala úkol, ať si promluvím s Elizabeth. Elizabeth chtěla rozsvítit magické kameny ve Veildale a následně jsem byla poslána do Firgrow. Po splnění těchto všech podmínek se před branou Firgrow objeví babička Rose, která spustí úkol, který nás zavede do Mistfall. No a hned za Mistfall samozřejmě navazuje Redwood. K tomu, abychom se dostali do Redwoodu, potřebujeme opět 12. level, zpřístupněný Mistfall a dokončený úkol v Mistfall, kde pomůžete vybrat nového šéfa rady Dandalu. Po dokončení voleb si musíme promluvit s Raniou. Pokud máte problém vyznat se v úkolech, tak doporučuji plnit všechny žlutý vykřičníky v Mistfall. V případě, že se vám objeví srdíčko, tak v té oblasti se budete muset zaměřit na daily. Jakmile splníte všechny podmínky, promluvte si s Alonzem na Ranger Station. Alonzo tě prostřednictvím úkolů dovede do jižní části Wildwood. Do severní části tě zavedou úkoly v Redwood Point, kterých není moc, takže se druhá polovina Redwoodu otevře rychle. Přesuneme se do Golden Hillu.
na který potřebujeme 12. level, zaměřit se na mind questy a také potřebujeme mít splněný quest Mysteries of the Circus a The Meeting in Sacred Grove. Tady doporučuji se zaměřit hodně na main questy, které vás přes Silverglade dovedou ke kováři Konrádovi, který vám uková klíč od brány. Quest s klíčem se jmenuje The Key is Ready, nebo něco na ten způsob. Dále se přesuneme do Epony. K tomu, abychom se dostali do Epony, potřebujeme 14. level a friendly reputaci z GID v Jarlheimu. Jakmile splníte podmínky, přijde vám SMS od Hermana, spustí se úkoly, ve kterých budeme hledat kompas na Goldspur Farm. Jakmile kompas najdete, změní se vám minimapa, budete na ní mít střelku kompasu, která vás zavede k takovým nízkým pilířům. Poslední pilíř je cestou od Wolfhelin do Greendale před takovým tím přírodním tunelem. Po odevzdání úkolu Hermanovi ho budeme muset na místo zavést. Projdeme portálem do speciální oblasti, která vás zavede do Epony. No a po příjezdu na GID staveniště postupujte podle úkolů, které vás zavedou odemknout brány. Na odemčení brán dostanete úkoly na Storm Garden. Ty úkoly jsou vlastně takové hádanky, ona vám vždy řekne 4 zvířata a vy v tom pořadí musíte psát počet jejich nohou, ale já vám to tady usnadním a kódy vám sem dám. Na odemčení poslední brány, která vede od Wolfhelin, dostanete úkol ve Wolfhelin, překvapivě. No a poslední oblast je Valley of the Hidden Dinosaur. Na tuto oblast potřebujeme 15. level, Like It reputaci ve Valedale a dokončený quest, kde pomůžeme Nickovi Stoneground odletět balónem z The Everwind Fields. Nick se na Everwind Fields zobrazí od levelu 14. Jakmile splníte požadavky, pošlete Elizabeth nad Valedale zjistit, zda už roztály ledy a dál už tě zavede pokračování úkolu. Opravdu doporučuji se zaměřovat na main questy, které vás většinou prostě pošlou ty oblasti poodemykat. V případě, že někde máte srdíčko, musíte tam dělat reputace v té oblasti dailyčka. A pokud někde třeba nemáte nějaké questy, jako třeba včera jsme s kamarádkou otevírali Eponu a neměla vlastně dailyčka u těch GID, aby splnila tu reputaci, tak doporučuji zaměřit se na questy v té oblasti. Takže v tomto případě jsme dělali questy v Jorvik Stables, v Jarlheimu, Paddock Island, Goldspur Farma, prostě v tom okolí. Pokud máte problémy s úkoly, tak doporučuji navštívit videjko, které vám dám do outra, kde se zaměřujeme, jak vlastně úkoly tady na Star Stable fungují. To by bylo z dnešního videjka všechno. Já doufám, že vám tohle videjko pomůže. Samozřejmě ho nezapomeňte sdílet, ať se dostane k co nejvíc lidem, k co nejvíc nováčkům, ale i klidně těm starším hráčům, kteří se v tom prostě nějakým způsobem plácají. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. A já už se s vámi dneska loučím. Mějte se krásně, moc krát děkuji za podporu. Ahoj!